Tak ahoj. Vlastně nejdůležitější takhle, když vidíte nějakého člověka, si všímat bod. Protože podle bod se pozná charakter. Taky když vlastně jsou si lidi jako blízcí, tak vlastně mají podobný vkus na boty. No a samozřejmě nejdůležitější boty jsou při rituálu. Takže vlastně při rituálu nemůžete mít bílé tenisky, jako to mývali afričtí bokoři. Jo, to si zcela správně někteří lidé všimli. Při rituálu musíte mít černé tenisky, speciálně Air Maxy s bublinou. Bez bubliny to nejde. Bez bubliny nejde. Tak je všechno jasné, že? Ano, všechno je jasné. A chci říct, že Ravča má taky černý Air Maxy s bublinou, ale na rituál zásadně nosí bílé okopané Nike. Což leží v některým osobám v hlavě, ale zcela správně. Možná i v žaludku. Správně.